Ke Katonovu údivu ubíhal čas při vojenské služby překvapivě rychle. Měl dojem, že den má prostě málo hodin na to, aby stihl všechno, co po něm armáda požadovala. Kromě stále stejně tvrdého výcviku, na který dohlížel neoblomný bestia, musel Kato večer co večer plnit úřednické povinnosti a potom se ještě staral o to, aby veškerá jeho výstroj a výzbroj byla ráno důkladně čistá a v pořádku. Bestia měl zrak jako ostříž a okamžitě si všiml každého kousku bláta utrženého popruhu nebo chybějící přesky, což mělo za následek buď pracovní službu navíc, nebo výprask révovou holí. Kato časem zjistil, že způsob, jakým bestia se svou holí zachází, se blíží umění. Celý trik spočíval v tom, jak způsobit co největší bolest s co nejmenšími dlouhodobými následky. Vojáky bylo potřeba trestat, ne jim dopřávat válení na ošetřovně. Bestia tudíž směřoval své údery do masitých částí nohou, ramen a dojíždí. Kato měl také příležitost okusit Bestiovi medicíny, když nestihl včas zapnout podbradní pásek své přilby. Bestia k němu přisupil a přilbu mu strhl, přičemž mu skoro utrhl jedno ucho. Přesně tohle by se ti stalo v bitvě ty pitomej sráči, řval Katonovi do obličeje. Nějaký vyjebaný germán ti strhne tu posranou přilbu a rozrazí ti mečem lepku. Tohle bys chtěl? Nechtěl, pane. Mě osobně je prd, co se potom s tebou stane. Ale nedovolím, aby se jen tak vyhodilo do luftu to, co se do tebe investuje z vybraných daní, jen proto, že se šlenivý párchant.